Zdravím vás, moji mladí lesní kamarádi. Velmi si cením této chvíle, kdy vám mohu osobně poděkovat za všechny dobré skutky, které jste pro les udělali. Je to velmi důležité. Navíc mám pro vás ještě jednu dobrou zprávu. Lesnímu loupežníkovi Runcajzovi se podařilo opět navrátit k ševcovskému řemeslu a proto i s Mankou i Cipískem žijí společně v Jičíně. Avšak Runcajz nikdy nezapomněl na zákony lesa. Zná všechny stromy, zvěř a ví, jak se v lese chovat. A proto se tam každý den, až spraví boty, vrací. A proto věřím, že i vy se budete rádi vracet do lesa a chovat se podle jeho pravidel. Protože, jak dobře víte, les umí dávat, ale také brát. My duchové